den, dámy a pánové. Jmenuji se Konrád a rád bych vám dneska ukázal, jak je jednoduché vyrobit si vlastní žonglovací míčky. Potřebuju k tomu několik věcí, které pravděpodobně najdete i doma. Třeba prázdná petflaška, nůžky, balonky nafukovací a něco na úklid, protože budu potřebovat sypký materiál, jakýkoliv, který doma najdete. Třeba proso, nebo cokoliv jiného, co se dá do těch míčků nacpat. Samozřejmě, než začnu vyrábět, nasadím ochranu. Tak. Nejdřív naplním petláhev svým sypkým materiálem. V mém případě je to nějaký tady granulát a už se sype. Tak, zase si vzal trichtýř, aby se to lépe naplňovalo. Už se to tam sype. A mezi tím budu povídat dál. Když si chci vyrobit jeden žonglovací míček, budu jich potřebovat pravděpodobně víc, třeba tři, tak na jeden tento míček potřebuju tři gumové balónky. U dvou z nich ustřihnu tady takovéhle to hrdélko, zhruba v těchto místech, tak udělám to u obou dvou. Tak. A u třetího balonku nechám pěkně tady to hrdelko, aby zůstalo tam dvě. Tak, nasadím opatrně, ale pořád. Chytnu si, aby se mě ten balonek sám samovolně nějak nevytrhl. A tady nahoře, kde je vzduch v té pedla, zmáčknu. A ono se mě tu začne sypat do toho balónku. Tak, sypu, snažím se, aby ten balónek byl tak akorát do dlaně, to znamená, když děláme třeba pro děti, tak děláme menší, ale je to zcela na vás. Tak, řekněme něco takový. Otočím teď flašku, opatrně sundám a položím na stůl. Tak, mám připravený ustřížený dva balónky. Pomocí všech, tedy ne všech, čtyř prstů. Na každé ruce si ho takhle pěkně roztáhnu a pokusím se přes ten balónek tu gumu přetáhnout. A je tam první vrstva. Aby byl balónek pevnější, dám ještě třetí vrstvu úplně stejným postupem. Tak, hele, hop. Za pár vteřin mám hotový první žonglovací míček. Takže máme první míček a úplně to stejné opakujeme ještě dvakrát. Vzniknou nám tak tři míčky. V tuto chvíli máme vyrobené tři žonglovací míčky. Doporučuji, pokud si je vyrábíte, abyste zvolili pro každý míček jinou barvu. Lépe se vám s tím bude učit. Tak, a už je máme a můžeme se vrhnout na zkoušení. A při zkoušení žonglování vám přeju hodně zdaru. Nenechte se odradit prvními neúspěchy. A zároveň to bude pro dnešek ode mě všechno.